Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 20B, strana 2, cvičení 1. přečteme si zadání. přečtí, prohlížej, spočítej a vyber správnou možnost. přečteme větu pod obrázkem. Kolik kůželů je namalováno na obrázku geometrická tělesa? která si tady pochutnávají na třešních a tady se starají o zahrádku, jsou tedy kužely. Mhm. Takže to je nové geometrické těleso. Kolik pak jich tady je, abych je mohl spočítat? Jeden, dva, tři, čtyři. Neschovávají se ještě někde? Myslím, že ne. Takže vyberu správnou možnost a zaškrtnu čtyřku. Nové geometrické těleso, se kterým jsme se seznámili, je kužel.